Tohle je Rick. Nechtěl být dnes natáčen, ale vy jste znovu stiskli play a Rick už je na palubě Titanicu, největší a nejluxusnější lodi své doby. Rick ještě neví, že tato plavba se do historie zapíše jako jedna z nejhorších námořních nočních můr. Loď, dlouhá téměř 300 metrů a vysoká jako několikapatrová budova, byla ohromující. Byla dlouhá jako 3 fotbalová hřiště a byla postavena před více než 100 lety. Na horních palubách je hudba, restaurace a luxusní salony. Bohatí cestující pijí šampaňské, tančí a užívají si jízdu. Je to plovoucí palác, kde je každý večer jako ples. Rick tam samozřejmě není. Jeho kajuta je dole, ve 3. třídě, stísněné palandy, hluk, vůně jídla a potu. Není tu žádný luxus, jen levná sedadla a davy cestujících. Z paluby Rick vidí, jak rychle se loď pohybuje. Ve honbě za rekordy kapitán nespomaluje, a to i přes varování před ledovci. Důvěra v nepotopitelnost lodi všechny až příliš uklidňuje, ale najednou se v noci ozve tupé žuchnutí. Ledovec škrábe o bok Titanicu a v trupu otevírá dlouhé díry. Rick se probudí a podlaha pod jeho nohama se začne naklánět. Nejdříve si myslí, že jde o náhodnou poruchu v jednom patře, ale voda dole rychle stoupá. Lidé panikaří a běží chodbami. Pro cestující 3. třídy zůstává mnoho dveří zavřených a nemohou uniknout. Na palubě je více než 2200 lidí, včetně cestujících a posádky. V záchranných člunech je ale místo jen pro polovinu z nich. Katastrofa je nevyhnutelná. Rick se prodírá davem a prodírá se na hladinu, ale ztrácí čas a záchranné čluny se už spouštějí do moře. Na horních palubách stále hraje orchestr a elegantní dámy v šatech si neuvědomují rozsah nebezpečí. V tomto okamžiku již začaly první oběti utonutí v kajutách. Smutným faktem je, že přepážky trupu nedosahovaly až nahoru. Voda se přelévala z jednoho oddělení do druhého a loď byla odsouzena ke zkáze, přestože se zdála nepotopitelná. Rick sleduje, jak záchranné čluny odplouvají poloprázdné. Lidé se hádají, kdo si bude sedět, ale Rick si místo neudělá, takže zůstane na palubě. Loď se nakloní a lidé začnou klouzat a padat do vody. Rick se drží kovového zábradlí a cítí, jak mu zimou mrznou ruce. Loď vrže. Pod obrovským tlakem se kov zlomí a Titanic se roztrhne na 2 poloviny. Rick spadne do ledové vody spolu se stovkami dalších. Teplota vody se blíží bodu mrazu. V takovém chladu člověk dlouho nepřežije. Během 15 minut mu stuhnou svaly a do hodiny většina lidí na zimu zemře. Rick najde záchrannou vestu. Ta mu ale neudrží hlavu nad vodou a Rick se s každou vlnou dusí. Šance na záchranu se mění v další muka. Rick popadne sud a snaží se udržet. Voda mu pálí tělo, paže se mu třesou a svaly ho už neposlouchají. Křeče ho svírají v nohou a každý pohyb se stává mučení. Fyziologie chladu je nemilosrdná. Rick nejprve zrychluje a přerývaně dýchá, pak se zpomaluje a srdce mu bije 2krát rychleji. Pak mu mozek povolí a nastupuje falešný pocit tepla. Všude kolem je slyšet křik stovek lidí, ale po několika minutách začíná slábnout. Ticho je děsivější než hluk. Většina lidí umírá velmi rychle. Rick vzhlédne k obloze. Je tam jasná hvězdná obloha, jedna z nejkrásnějších, jaké kdy byly viděny. Kontrast s hrůzou kolem něj činí to, co se děje, ještě děsivějším. Rickovo tělo selhává, houstne mu krev, srdce se zpomaluje, svaly přestávají reagovat. Drží se kusu dveří, ale síly mu úplně docházejí. Nakonec Rick pustí dveře a tiše se potápí se do temné vody. Z více než 2000 lidí, kteří přežili, se zachránila méně než polovina. Titanic navždy zůstane symbolem přehnané sebedůvěry a křehkosti lidského života. Přihlaste se k odběru Ricka, potřebuje sílu.